Jirkem. Dnes bych vám chtěl ukázat pár věcí, které můžeme, dá se říct, zkontrolovat jako laici, a bude se jednat o problematiku zateplování bytového domu, respektive montáž zateplovacího materiálu. Ukážeme si, jak správně okolo oken, jak má vypadat bezpečnostní protipožární pás, kotvení a lepení. Prostor v okolí oken. Tady je vidět dobře řešené ostění. A potom, když v klipu pojedeme dál, tak nahoře uvidíme správné zaříznutí do takzvaného L v okolí okna, nepoužívat odřezky. Teď vidíme přípravu vlastní desky, její měření přiložením, kontrola správného rozměru, což je velice důležité. Tady vidíme tvorbu takzvaného rámečku z lepidla. To je velice důležité, v žádném případě takzvané buchty, čili zjednodušící práci pouze dvěmi terči. Zde bude pracovník nanášet další část rámečku, nenanáše až k úplnému vrchu levá část té desky z našeho pohledu. To z toho důvodu, že zatlačením dojde k rozmístění lepidla, ale také je to část, která se bude přesně zařezávat k oknu. Vždy je lepší nechat menší přesah a zaříznout, než potom, jak se říká, dobastlat lepidlem. Zde nanese ještě dva středové terče a nyní vezme desku a umístí ji do místa, kde bude přilepena. Tlakem ji přitlačí dostatečně k vlastnímu zdivu, k vlastní zdi. No a teď musí provést kontrolu, řekněme tomu, rovnosti plochy. Takže používá zde tento prvek. Tak, hezky srovnává, tlakem ještě dotláčí, tím vlastně roztlačí to lepidlo co největší plochy. Zkontroluje, jestli plocha je dostatečně rovnoměrná. Na následujícím obrázku vidíme umístění terčů. Tady pouze upozornění, že každý zateplovací systém má přesně specifikováno, jak umisťovat kotvící prvky a moždinky. Je možné nahlédnout a potom si zkontrolovat. Takže tady je to správně řešeno. V tomhle místě vidíme dobré srovnání nerovností, velkých nerovností pomocí různých tlouštěk polystyrenu. Toto je správné řešení. Tady je pohled na protipožární pás. Norma ho jednoznačně vyžaduje a je to celkem pochopitelné, čili nezapomínejme na tento prvek. Tady potom uvidíme ještě jeden pohled na celý již vytvořený protipožární pás. Samozřejmě jedná se o naši bezpečnost. Neděláme to, abychom splnili normu, ale aby byl celý systém dostatečně bezpečný v případě zahoření. Tady již vidíme vlastní přípravu desky. Desky se hřežou pilou s jemným zubem, takže vždy je nějaký drobný, řekněme tomu, prořez, odpad. Nemusíme se však bát, profesionální společnosti umí již správně odhadnout a nacenit i tyhle z těchto uvozovkách ztráty. Také je dobré si uvědomit, že firmy, které se chovají ekologicky, tyto materiály vrací zpět výrobci, který je používá v rámci recyklace, takže je použije při výrobě dalšího izolačního materiálu. V žádném případě nepoužívat na nějaké bastlení do plochy, není to v pořádku, kvalita potom prudce klesá. Na tomto záběru vidíme rozložení moždinek, správného kotvení a jejich zapravení lepidlem a stěrkou. Nanese se stěrka, do ní se zamáčne kousek tkaniny, tak, aby nedocházelo k mechanickým pnutím a mechanickým poškozováním v rámci dilatace. Dilatace je u každého materiálu, byť je velmi malá, ale pokud se neprovedou správně tyto zapravení, může docházet k puklinám.
Tady vidíme detail správně umístěného technického prvku, čili vyříznutí v desce, nikoli v obkládání z odřezků, tak jak jsem již hovořil. Na předcházejících záběrech jste viděli, jak by měl vypadat správný postup v rámci montáže, lepení, umisťování zateplovacího materiálu v rámci obnovy našeho bytového domu. Jistě dokážete zhodnotit, že jsou to věci, které dokáže posoudit nebo zkontrolovat i v uvozovkách amatér. Rozhodující je chtít se zajímat o svou věc, o svůj majetek, chtít se zajímat, jak se nakládá s finančními prostředky, které do těchto činností uvědomují. Tady je důležité toto chtění dostat do celého domu. A věřte, jsem přesvědčený o tom, že starat se o své je normální. V příštích dílech bychom rádi představili problematiku vlastní finalizace zateplovacího systému. Nezapomeneme v následujícím z některých dílů také přiblížit problematiku správy domu po zateplení v časovém horizontu 5, 10, 15 let a ostatní věci týkající se technického stavu bytových domů. Těším se na setkání. Přeji pěkný den. Naschledanou.